Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Jo. Večer, pan Petr Jo má zvláštní příběh, protože byl vlastně baleťák, tanečník, baleťák, že jo? Ano. Ale ty... Ne, já jsem nebyl baleťák, já jsem byl nejdřív dřevorubec. Nejdřív dřevorubec, pak jste byl baleťák, tak. Což je už samo o sobě nečekaný skok. Pan Harapec taky koukal, když mě přijímal, tak to bylo samý, vždycky jsme byli na konkurzu, tak to bylo konzervatoř, pražská konzervatoř, Abertami, konzervatoř, jo, jako jo, vy jste tam měl tohle. No a pak jste, tančil jste v Německu, tam jste i žil řadu let. Ano. A pak jste měl nějaký úraz nebo něco? Ne, těžkou boreliozu jsem měl. Těžkou boreliozu. Bohužel díky lovu, protože vlastně na lovu jsem dostal klíště. To bylo vaše hobby, vždycky lovit, takže jste dostal boreliozu, to vám zkomplikovalo jaksi výkon té profese v Německu. Úplně jsem musel skončit. Tancování, bohužel, no. Tak jste se vrátil sem. A dneska vlastně několik let pracujete ve zvláštním oboru. Jak byste to nazval? No, prostě vábení zvěře. Vábení zvěře. Třeba tohle máte je co? Máte dárek pro vás, to třeba je taková speciální vábničko, když to tak vezmete tady nahoře. Vypadá to jako instalatérská potřeba, ale co jo, to je? Jo, to je trubka na setí vlastně, jo. Když se je oblí, tak je to vlastně vám. Aha, já myslím, tak, že když vezmete a také zatřepete, tak vidíte, jak jste vlastně už vabič. Perfektně jako, bravo, dobře. No nemyslete si, tak jednoduchý to taky mít nebudete, protože my tady máme speciálně pro vás právě, jsme nechali dovést kamerunskou ovci. Abyste k ní měl blíž, tak je z Karlových Varů. Západočeška. Druhá věc je, pak tam máme ještě sovu. Sovičku jakou? Už jste tam ovci, tak ať má svobodu a hlídejte ji, aby nám někam nezašla. A vy můžete, pane Jo, to zkusit. Takže to vyzkoušíme, takže poprosím o ticho. Tak ještě je daleko, nebo to neslyší. Já si tady stoupnu trošku blíž. Je to možný, no, hele, kdybyste nepřišel do 7:30, tak jako... Už jste ji pustili? Ještě šumíte. To vypadá... Takže se nechce. Ale odpovídala. Říkala, že tady je moc lidí, takže jako... Počkejte, já mám pro ní taky, tak dáme jí. Pojď sem. Ona totiž nemá jméno. Nemá jméno, no tak ji musím pokřtít. Tak ji musíme pokřtít. Pojď sem, Bereniko. Musíme jí pokřtít. Já mám tady... Teď už to slyší. Počkejte. Víte? Někdy zatím reaguje, jo, takže krásný. Oni mě pro ní dali piškot, já nevím, jestli je, že... Počkejte, teď ji nevábejte, teď ji vábím já. Krásný. Počkej. Víte? Bereniko, nevadí vám, že jí dáme jméno Bereniko? Ne, jestli je po mně, tak piškoty žere, to je v pohodě. Jo. Tak, počkej, ještě si vem tohle, tak. A já tě takhle pokřtím. Takhle decentně. Ona nemá jméno, ona ho nepotřebovala do dneška, tak. A jmenuješ se Berenika. Tady máš kvetru. Je to úžasný zvíře, teda, že se vůbec nebojí, jo? To je taky to byla úžasná. Ne, já mám pocit, že jsem doma. Ne! Ne! Bereniko! Ne! No, právě. Já mám ještě piškotky, mě budeš mít nejradši. To stojí za to si tě... Jo! Láska prochází žaludkem. Budeš mě mít nejradši, no. Tak, ještě si vem. No, vidíš to. No. No tak dobře, tak to máme tady Bereniku, ale třeba... No já bych sem chtěl i vás jako trošičku, já jsem vám tady přinesl... To ne. Ale... Já mám rád holky teda. Víte co, já jsem tady přinesl, to samozřejmě i pro vás, jo, to je taky velice praktická pomůcka. Taky.
Tohle to si dáte na hlavu. Jo! Tak, tohle to si dáte na hlavu a vlastně, aby mě nevěděla zvěř, protože vlastně... To... A jo, je to tak, jo. No. Tak jestli to dáte na hlavu, jako já, takhle vlastně. A aby vás vlastně ty zvířata v přírodě neviděli. My vlastně svítíme, takže vlastně jako pravěcí lidé. Kdybych vás jako poprosil, ono to vábení není vlastně jenom... Ono to vábení není jenom o hlasech, že jo? Ono je i o řeči těla. A třeba když se jde za jelenama... Jdeme jako za jelenama. Teď půjdeme za jelenem. To je paráda. Teď jdeme za jelenem, všichni potichu, ať nám ho nevyplašíte. No a vlastně... Máte pocit, že parohy mě chybě, jo? Ano. No a vlastně... My počkejte, můžeme... ještě takhle. No. A co budeme dělat? Tak, já vám to jdeme ukážu. Za jelenama. Tak. Jeleni jsou jako kde? Tak, vy budete dělat jelena a já budu dělat tělo. Já budu dělat jelena? Tak. Tohle se používá i v Africe a vlastně používá jo, takhle, se to... ale jako člověk bude dělat jelena na jelena, aby si myslel, že jsme jeleni. Že jsem kolega. Tak, že jste kolega. Kolega parohač. Tak, ale nesmíte být větší než on, protože on by se vás bál, jo? Musíte, takže aha. Menší, jo. Takže roztáhnete takhle ruce, vlastně uděláte vlastně parohy a půjdete na něj hýbavým takhle, roztáhnete nohy, protože aby viděl, a vlastně kejvavým pohybem vlastně budete dělat a já vám do toho zatroubím, já vám dám ruce na ramena, já jsem jako lovec a já vám potom dám flintu přes rameno. Mě, aby... Ale jak čím bobrnem toho jelena? Tak, tou siluetou. Vy vlastně uděláte siluetu. Já dělám siluetu, tak, já jsem jelen. Se celý maskovacím, představte si to na kauze. Co jste vy pro toho jelena? Tak, jako a já budu hlas pro jelena. Hlas. A jsem váš, jako, já vlastně udělám ten zadek, jo. Vy jste ten předek, aha, vy jste ten mistr, jo. A já budu ten zadek, jo. No tak jdeme. A teď vlastně jdeme za tím jelenem, jo. A já do toho... A jdeme. A teď se zastavíme. No. A teď vlastně budete ukazovat, jak jste velký. On se natáčej a vlastně ukazuje no, mu to paroží. No tak se podívej. Tak, to je ono. Skvělý. Krásný. No. No, tak je to dáme. Jak si představu, kdyby se tam objevil, tak co bychom dělali dál? Musí potom člověk zachovat klid. Někdy se stane, že zautočí teda. Jo tak, že on by mě ukázal, jak on je velikej. Ano. A já bych řekl, to si mi říct s panem, jo, tady. Asi tak, ale jako většinou se nic nestane a tohle to vlastně funguje skvěle i třeba na losy. A jak jste dělal ten zvuk, to jsi do tohohle troubil nebo co? To jsem do toho jakoby troubil, to je vlastně asi nejznámější, teď pořád se mluví o vábení jelenu, ale já jsem chtěl ukázat jiný věci. No tak ukažte mám... jiný, no tak jo, jelena zná to jenom každý, zajímalo. To je vábnička vlastně. A když do toho fouknu, bude mě to dělat taky ty zvuky? Tak. Super, hele. To byl tak sedmiletý jelen. No to je stejně starý jako já. Dobrý, jo, to bylo. Tak, hele, jo, to nádhera. Je úžasný. Krásný. To je dobrý. Takže to no jsou... tak dobře, tak a tak, co tady teda máme? Tady máme ještě? Vlastně vábničky, jestli můžete, budu vás vystrkovat chvilku zadek, dobrý. Takže tady si vezmeme pár vábniček, které jsou vlastně nejenom na zvěř, pořád se vždycky mluví, pořád jenom o jelenech, ale je spousta jiných druhů vábniček, které jsou opravdu prýma. Tady to si necháme teda na tu sovu. Tak já tohle dám takhle, to se tady jasný, trošku plete. Tak je to šoupneme sem. Bereniku si dáme na stranu, to se necháme na sovu, teda když přijde sova. Doufám, že říkal Bereniku? Jsem já? Kam jste mě chtěl dát? Ovečka, ne, to byla ta ovečka. Myslela, že mě chcete někam přesadit. Jo, ovečka bylo. Nedovolil. Pan Dominik nás tady rozptiluje. Ne, to nic nedělá. No to je jenom mistři, že jo? To jste, tak já vás udělám mistra, jo? Takže zacpěte tohle z toho a teď to dáte také dopředu a uvidíte, tak je ten čudlík tady, zacpěte a teď to dejte takhle, jako medvídek. A mistr má solo, tak to? Tak, to je ono, tak, to je ono. A vypadá to, že jdou si movci, trošku. Ano. Dobře, teď teda bychom zkusili tu sovu, ale... Tak, dáme si sovu, naše nejkrásnější sova, to je ta vlastně vůbec nepíská nebo nahouká, to je sova pálená. Ano. To dělá takovýhle... Takovýhle hrozný rambajs dělá. Už jsme tady se sovou. Tak, a teďkon, co to je zač? Jo, takže máme tady puštíka obecného. Tak to je dobře, že tady mám tu nosovou vábničku. Cože to je? Puštík obecný. A třeba tu nosovou vábničku, tak dobře, že tady mám. Já si vezmu tohle, abych ji neděsil. Schováme se takhle. Aby měla pocit, že jsme v lese, jako. Tak to zkusíme, jestli bude reagovat. Já samozřejmě... tu nejsem, puštíku.
klobouka, začíná tou hlavou, vidíte tu reakci už, jo? A tohle ona může točit hlavou? Tohle, co dělá, tak už je reakce, už jako když máte srnout třeba, nebo se tak hledá, tak dělají tohle s tou hlavou. A tohle už je reakce, už znamená, aha, zaměřu. Jo? Teď vás objevila, ale... Pokud bychom byli v přírodě, tak tady Vence to taky používá. Ten vlastně, ten puštík na to reaguje v době toku, to je březen, duben, velice dobře a velice agresivně a je to vlastně teritoriální hlas puštíka. Víte, už se začíná těpejřit, no, on se tady uložil. Říká, že mi na to... Ještě mi řekněte, to jméno Jo-o, to je zvláštní. Jo, to je vlastně maďarský jméno. Jo znamená maďarštině dobrý. A je to vlastně, naše rodina pochází vlastně i z Maďarska. Vlastně můj tatínek byl mistr houslař, mm-hmm. Jo. Aha. Vlastně zakladatel i v Náchodě, tam je velká houslařská soutěž národní, tak to dělal tatínek. A takže já jsem vlastně, a máme můj vlastně strýc, z druhého kolena je vlastně principál cirkusu, jo. Aha, takže tam právě, jsme rodina takhle trošku. A já jsem si neříkl, že to je umělecký jméno. Ne, jo, prostě jo. Ale to je krásný jméno. Je to krátký, no, jako dobře. Ne, ale krásný, jako, říká. Děkuju, no. No lepší než ne. No jasně, ale existuje. Já jsem se díval po těle z těch... Já jsem se díval po těle z těch jmének, jako jo. A existují spousta a... On třeba je krásný jméno, co dal vlastně jméno vlastně Bajíčkovi, který byl taky jednou v tom nějaký tý soutěži, nebo asi nemůžu jmenovat, tak prostě to, tak tam byli spolu s Jaromírkem a on se jmenuje Ba. Ba. Takže mu, jak se jmenujete? Ba jo. Ba jo. Takže vyloženě takhle, takže ty krátký jména jsou, dobře se to píše, nebolí z toho ruka. No tak ono, nakonec to jméno nejvíc dělá to, co dělá ten, kdo se tak jmenuje, tak proto je to krásný jméno. Petrio! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na skanu buď televizních obrazovek, anebo tady v divadle Archa a mějte se krásně.